Dříče na Pardubicku málem upadla do bezvědomí 41-letá žena. Příbuzní naštěstí včas zavolali pomoc. Přitom například v roce 2009 na otravu oxidem uhelnatým tragicky zahynul starší manželský pár v Prachovicích. Hasiči proto doporučují majitelům nemovitostí včasnou kontrolu topidel a komínů. COčko, neboli neviditelný zabiják, má u nás ročně na svědomí desítky životů. Dá se nic dělat. Takhle kvůli podezření na metylalkohol dopadali zákazníci vietnamských obchodů v Ronově nad Doubravou na Chrudimsku. Vietnamští majitelé údajně nedodržovali prohibici a na stopu ronovských prodejců přivedl policisty zákazník z Třemošnice, jenž byl hospitalizován v Čáslavské nemocnici a v jeho štěle lékaři zjistili stopy metylalkoholu, ovšem netoxické množství. Komenského náměstí před krajským úřadem v Pardubicích ožilo módní přehlídkou místního návrháře a kožešníka Luďka Slanaře. K vidění byly modely pro nadcházející sezónu, které ostřížím zrakem pozorovala i známá návrhářka Beáta Rajská. Zatímco dámy v chladném počasí dychtily po kožišcích a kožešinových doplňcích, oči pánů pochopitelně směřovaly více na ladné křivky modelek, jimž vévodila jedna z těch nejúspěšnějších, Kateřina Vrůšová.